Ahoj, já vás vítám u dalšího videa na našem YouTube kanále. Dnes si opět představíme další novinku, která nám právě dnes vyšla a je to Series One pro ročník 24-25, takže pro novou sezónu, která začala před pár dny. A jak si můžete všimnout, tak spustili jsme nový systém natáčení, takže můžete očekávat trošku lepší představovačky a samozřejmě toho budeme využívat i v grubricích. Takže pojďme se na to podívat. Jedna z možností, kterou nám dává nový systém, je si otevřít například checklist. Takže se na to můžeme podívat. Tak to tedy vypadá boxík. Pak tu máme klasický base set. Takže čeká nás 250 karet, včetně Young Guns. Máme tam samozřejmě i paralelky, které nás budou zajímat hlavně u těch karet nováčků. Například Outburst Gold, samozřejmě 1-1, a nebo ty lepší varianty, exkluziv stovková a samozřejmě High Gloss desítková by byla pěkná trefa, ale samozřejmě všichni dobře znáte naše představovačky, kde ty boxy moc dobrý netaháme, tak uvidíme, co dnes. Máme tu nějaké nové inzerty, takže například A-Lines, kde vlastně by mělo ta karta zobrazovat tu top lineu z týmu, obsahující všech 32 týmů. Pak tu máme další nový insert Gaming XP, které má více variant. Je tam Coop, FIOV, PvP a XP. Dále tam máme nový insert Young Guns Renewed, na který já se osobně moc těším, jak budou vypadat, protože ten nápad se mi moc líbí. Uvidíme, jaký tam budou doplnění těch kreseb od toho vlastně Luka the Guardista. Takže za mě super varianta a nesmíme vlastně zapomenout na to, co včera představil Upper Deck, kde si vybral pět vlastně Young Guns, včetně Conora McDavida. Dále tam máme, mám pocit, Nika Suzukiho, Patrice Bergeron, Tim Stützle a Sergej Bobrovský. A ve variantách Outburst a tam trefit tu goldku McDavida. Tak to by byla velká paráda a moc bych to někomu přál u nás v Česku nebo na Slovensku. Dále tam máme nový insert Holotypes. Změnou prošly například UD Portraits, které za mě teda vypadají o dost lépe, než dá se říct ta šílenost z loňského ročníku. V těch obrazech dazzlerky, taková klasika produktu. Pak tu máme nějaké další inzerty, Aimbot, Breaking News, City Satellites, Population Count a samozřejmě kanvasky. A zde se můžeme ještě kouknout na konfiguraci. Takže samozřejmě 12 karet v balíčku, 12 balíčků v boxu a 12 boxů na case. V každém balíčku bychom měli mít 3 inzerty a samozřejmě nás nejvíce budou zajímat Young Guny, takže těch bychom měli mít 6 a 3 Young Guns Renewed. Pak tam samozřejmě máme ještě dazzlerku, ale novinkou by podle mě mělo být tady to, co máme zde. Takže bychom měli mít limitku nebo short print či printing plate. Takže pojďme se na to podívat. Pustíme se už do té rozbalovačky a uvidíme, co z toho budeme mít. Takže doufám, že systémově to všechno pojede. Nějaký testovačky jsem si zkusil, ale dnes je to poprvé na ostro. Takže doufám, že to všechno nahrává. Když se na to bude dát koukat. A budu rád, když hodíte nějakou zpětnou vazbu. Ať už pozitivní či negativní. I ta negativní je kolikrát dobrá. Takže pojďme na to, první balíček. Ještě ty balíčky i ten box celkově za mě moc hezký design. Vidíte, že to je trošku upravený, než jsme byli zvyklí. Takže tak to nám vypadají řadovky. Andrej Švečnikov, Ryan McDonagh, Mario Ferraro, Chick McPain, Alex Killorn, Alex Newhook, Alexander Barkov a Connor McDavid. Amer Boldy, teď tu máme první kanvasku, Logan Couturier. Breaking News, Leo Carlson, samozřejmě ten už není na rookie kartě, ale
na Series zajímavý design. A pak tu máme Gaming PvP a je to vlastně hráč proti hráči, Alex Ovečkin versus Erik Karlsson. Takže za mě na první balíček pěkný inzertíky. Myslím, že zatím můžeme vystavit tady ty dvě kanvasky, můžeme dát bokem. Tak, ty ploudy, samozřejmě mám to trošku nově poskládaný, takže člověk než si na to zvykne, tak to občas budu dávat trošku přes ruku. Do toho trošku stres, jak kdybych otvíral kapy, ale to není z produktu, to mám z toho nového systému, jestli to všechno běží, ale já doufám, že jo. Takže jdeme na druhý balíček. V prvním jsme Enganu neměli. Tak, tady budeme mít nejspíš Jury Portrait. Takže Erik Černák, Carter Verhegy, Jack Eichel, Travis Sanheim, Charlie Lindgren, Pius Suter, Jesper Fast, Owen Tippett a Bowen Byram. Tu máme Outburst Silver a je to Dmitry Orlov, takže na base kartě. Gaming FOV, což by měl být Field of View, Artemi Panarin. A poslední kartou máme Noah Dobson na Jury Portrait. Jo, musím říct, že designově určitě lepší než to, co bylo v sezóně 23-24. Tak, třetí balíček. Ještě jsme neměli Langanu. Tady už jsem si všiml, že vlastně Arizona, neboli Utah, už tam má poznačené Utah, takže je to zde Alex Kerfoot, J.T. Kemper, Colton Sissons, Joseph Wolf, Alexander Kirgiev, Brad Burns, Andrej Kopp a Matias Ekholm a ještě Joel Farabee. Teď tu máme na ty Young Guns Renew, John Tavares, jak jsem očekával, krásný design, takže to se mně moc líbí. Klasická Yangana, Matt Trempe, Bitkař, Rangers, za mě to může být zajímavá varianta pro sběratele. A ještě Checkpoint, Braden McBain, což by měl být taky nový insert. Takže to byl pěkný balíček. Určitě všechno vystavíme, máme přece jenom představovačku. Takže tam nebudeme dávat jenom ty nejlepší hity. Tak, Yangana. No, Matt Trempe, na toho já osobně se docela těším, co se bude dít s jeho kartama. No, ale ty Young Guns Renew, ty mě baví. Za mě super nápad. Designově moc pěkná karta. Takže Matthew Nys, Troy Terry, Checklist, Quinn Hughes a Luke Hughes, Thatcher Demko, Alex Vlasic, Lawson Cruz, Pierre Engvall, Luke Evangelista a Cole Sillinger. Teď tu máme Jury Portraits, Austin Matthews a to máme takovou paralelní verzi. Takže už máme další Yanganu dole. Takže osna ještě vystavíme. Tak, na Yangane. Ian Kuzněcov,
Calgary, ty Angany, ty úplně ten design se mi moc, nechci říkat, že nelíbí, ale ročníku 23-24 se mi líbil extrémně, tady mi to přijde až moc takový jednotvárný, jednobarevný, uvidíme. A ještě jeden UD Portraits, to máme Connor Hellebuck. Přijdou mi až moc jednoduchý, tam vlastně takový stříbrný barvě. Asi bych si to představoval trošku víc barevnější. Ty Cartaj, Cole Perfetti, Mark Edward Vlasic, Brent Clark, Brian Rust, Fabian Sutherland, Ryan O'Reilly, Dustin Wolf a Luke Hughes. Co pak máme zde? A zde máme Conora Bedarda na Gaming XP. Tam to bude asi nějak rozlišený podle těch XP pointů, co dostanou Gaming, Coop, Jack Hughes a Jesper Bratt. A ještě tu máme Aimbot, Jack Hughes. Takže tu jsme měli vlastně tři nový inzerty v jednom balíčku. Takže to máme fajn a Aimbot zde ještě nemáme. Takže určitě vystavíme. Tím máme venku dvě Youngany, takže ještě čtyři by nás měly čekat. Tak zbytek dáme stranou. Kolik máme balíčku? Ještě 7. To máme na 7 balíčku, takže... No, tu máme nejspíš clear cut. Takže Brandon Carlo, Blake Coleman, Miles Wood, Joel Eriksson Ek, Charlie Coyle, Sam Bennett, Lucas Raymond, Kyle Makar. Na kanvasce Connor Ingram, ty kanvasky ty naopak vypadají hezky. Young Guns, Nathan McKinnon, tak to je parádní trefa. Máme zde toho víc, ještě Young Guns, Archdip Baines pro Vancouver. A zde ještě, aha, tak Jimmy Vesey nebyl clear cut, tak mě jsem viděl, ale nejde na určitě, musíme vystavit. Takže na těch renew tam budou super jména. Nathan samozřejmě, toho bychom si přáli na klasický. Tak, jdeme dál. Takže Rafael Lavoy, Jason Dickinson, Nicolas Roy, Pierre-Luc Dubois, Alexis Lafrenier, Jason Robertson, Quinn Hughes, Arturi Lekkonen, Jared McCann. Teď tu máme Alliance a to máme Jeff Skinner, Tage Thompson a Alex Tuck. Gaming PvP, Petr Mrázek a Jordan Binnington. A ještě tu máme City Satellites, Sydney Crosby. Takže se nám ukázali další dva insertíky, Alliance. Máme tam ještě místo někde na představení, si to když tak dáme před to. Vidíme, jak to bude vypadat na kameře, na videu. Myslím, že tím to asi dost. A můžeme tam dát trošku do zátiší. Samozřejmě Sydneyho. Tam jsem vlastně trošku nechápal ten popisek, ale už to chápu. To vlastně Pittsburgh z nějaký satelitního snímku za tím hráčem, takže taky moc pěkná karta. Zatím ty nové inzerty vypadají dobře. To je zase taková docela dost velká změna. Taky sýrijská. Tak, jdeme dál. Sean Durzi. William Granlund, Samuel Montebu,
Stuart Skinner, Nikita Kucherov, Trevor Moore, Ilias Sorokin, Connor Ingram, checklist Kucherov a Nylander. A zde máme exkluzivku Trevor Moore, takže řadovka 9/100. To bychom samozřejmě rádi viděli spíš na Yangane. Další Yangana, Ivan Fedotov, tak to je taky pěkná trefa. Z toho mám radost, protože stejně jako Matt Trempe, mě i u něho docela zajímá, co se bude dít s jeho kartama. A ještě jeden checkpoint, Braden Schneider. Tak já myslím, že to zatím měnit nemusíme. Můžeme to nechat. Tam jenom koukám, že to docela občas nějak zaostřuje. Budeme to muset vyladit všechno. Takže Mitu Portré, Nico Mikola, Samuel Girard, Kyle Connor, Chris Kreider, Dimitri Voronkov, Jonathan Huberdeau, JT Miller a Alex Laferrière. Dazzlerka William Eklund a to budeme mít nejspíš modrou barvu. On to moc modrá nevypadá, ale je to tak. Takže Dazzlerka, Canvaska Pavel Zacha a Gaming Coop Jordan Cairo a Robert Thomas. Takže Dazzlerku bychom ještě mohli někam nacpat. Tak, kam pak ji dáme? Asi tady můžeme vyměnit ten Jury portrét, máme tam ještě jedno. Takže jdeme dál, tři balíčky. Tak, teď jsem ukázal opět Jury portrét. Jack Quinn, Trey Patterson, Jordan Cairo, Alex Tuck, Cole Caulfield, Pavel Mintukov, Jeff Skinner, Richard Rakel a Connor Zeri. Teď tu máme Marc-André Fleuryho, ale to je nádherná karta. Marc-André Fleury na Young Guns Renew a to je paráda. Tak to se mi moc líbí. To je teda skvělá karta. Ještě v případě Marka, který je naprosto skvělý golman a řekl bych, že i skvělý člověk. Tak to je paráda. A ten design Pittsburgh. To se mi moc líbí. A Zach Ostapčák, takže další dobrý jméno na Yangane. A ještě tu máme Jeremyho Swaymana na UD Portraits. Ty vypadají taky moc dobře. No, tak docela dobrý jména zatím. Fedotov, Matt Trempe, Zach Ostapčák. Paráda, ale Marc-André Fleury pro mě zatím jasný vítěz. Designově krásná karta. Lukáš dostal na řadovce Brock Nelson, Nick Foligno, Ryan Pulock, Mason Appleton, Ondřej Palát, Adam Fentily, Filip Gustafsson, který dneska v noci dával gól přes celé hřiště, takže super věc. Tady máme další UD portrét a to máme Viktora Hedmana. Opět trošku jiný design. Nejspíš. Breaking news. Logan Cooley. Gaming XP. A zde máme Davida Pastrňáka. Tak to je taky pěkná trefa. A aimbot Mark Scheifele. Koukám, že jsme asi ještě nejspíš neměli tu limitku, nebo ten short print, nebo printing plate, ale tam budeme muset časem přijít na to, jak to v tom produktu bude. Takže uvidíme. Ridley Greig, Alex Ovečkin, Wade Johnston, Jordan Binnington, Mackenzie Blackwood, Ryan Sutter, Morgan Geeky, Connor Bedard na řadovce, Brandon Gallagher. A teď tu máme Black and White Canvasku. Je to Yangana, Brett Lambert. Takže Yangans Canvas, Black and White. Ještě si vystavíme.
Tak tu máme ještě kanvasku, klasickou Atelier Hudson, tak to je paráda. Tak to mám moc radost, protože to zaostření je nějaký divný, ono to tam chytá vzadu ty boxíky, asi, nejspíš to tak je. Ale Lane Hudson, tak to je paráda. Za mě nejspíš nějaký nový makar a ještě jedna Yangana, Nikita Čibrikov. Takže balíček o třech inzertech a třikrát Yangana. Tak to je paráda. Tak Nikitu vystavovat nebudeme, ale tady Lejna určitě. To mám moc radost, že jsem jeho kartu trefil, protože tomu klukovi moc věřím na to, že hrál teďka první zápasy, hnedka v tom prvním proti Torontu. S jakým klidem a jak hrál. Podle mě to bude skvělý obránce. Mám pocit, že i Chris Letang, teď jak hráli s Pittsburghem proti Montrealu, říkal, že mu připomíná jeho zamlada. Takže určitě pěkná poklona. A tady si dáme ještě tu kanvasku Black and White. No, já musím říct, že teda asi jsme vytáhli docela dobrý boxík, i což nebývá moc zvykem. A za mě teda ty Yangan Srenu jsou moc, moc hezký karty. Na ty se moc těším, co na tom budeme tahat. Samozřejmě moc mě potěšil Lane Hudson a celkově ty Yangany byly super jména. Metrempe, Ivan Fedotov, Zak Ostapčak. Takže jo, já jsem moc spokojený. Spousta pěkných nových inzertů. Myslím, že se máme na co těšit. Každopádně doufám, že se vám teda tato otvíračka opět líbila, že se vám líbí i nový systém. A jak jsem říkal, budeme ho používat i u breaku. Momentálně máme vypsaný break číslo 26, 8 boxů mix, kde jsou i dvě sériska jedničky 24, 25 a zbývá nám tam rozebrat 14 týmů, takže se nám to opět trošku zastavilo. Takže pokud byste chtěli, tak neváhejte a připojte se. Budu moc rád, nejspíš tam asi vypíšeme ještě nějaký bonus, který pak budeme losovat na konci breaku, aby jsme to trošku popohnali. Ale jo, tuto rozbalovačku jsem si po dlouhý době moc užil a budu se těšit opět u dalšího videa. Mějte se hezky a ahoj.